vůle pána chorob je stejně nespochybnitelná a věčná, jako jsou jeho dary rozmanité. Tato slova si pán Nákazy, padlý Astartes bývalé legie Deadguard a Lupus Erythemasosus připomněl, když kráčel po boku Playcastera Bloodboba směrem k plavidlu vzoru Thunderhawk, které, společně s několika dalšími, mělo dopravit jej i jeho společníka, stejně jako dvě jednotky kasířských válečníků, na palubu masivního Space Hulku Tumorius. Varpem nasáklá ohavnost následně plánovala vyrazit na svou ničivou pouť, jejímž cílem se měl stát nic netušící sektor Agrippina. Na palubě Tumoria se nacházely více než 2 tucty lordů chaosu společně s armádami jejich následovníků, co do velikosti a složení stejně rozmanitých, jako byla fyzická podoba jejich vůdců. Co však měli společné, byla touha, která je hnala kupředu. A tou nebylo nic jiného, než přinést do náruče jejich božských patronů co největší množství smrtelných duší, stejně jako prestiž plynoucí z toho, čí služebníci jsou ti nejsmrtonosnější. Jinými slovy, začalo další kolo velké hry a figurky velké čtyřky byly v pohybu. Následkem toho panovala na lodi napjatá atmosféra a tvrdá rivalita, díky čemuž se nejeden z ambiciozních šampionů skázenostných sil nepřestával mít na pozoru před dýkou mezi žebry, před jedem výdle či před zákeřným přepadem v odlehlých částech plavidla. Alupus však podobné obavy nezdílel, neb dobře věděl, kdo mu prakticky neustále hlídá záda. Trojice Terminátorů Deathshroud, strážců samotného Mortariona, dar bledého krále, který také Alupa osobně požádal, aby se ve jménu otce Moru tažení zúčastnil. Takovou poctu a příležitost Alupus rozhodně nehodlal promarnit, ačkoliv přítomnost pochmurných sekáčů mu nebyla zrovna pochuti. Byl si totiž velmi dobře vědom toho, že mohou být jeho poslání nápomocní zrovna tak, jako by se jej mohli pokusit zprovodit ze světa, pokud by jejich pána či tatička Nargla svou neschopností zklamal. Mortarion však nebyl z těch, jejichž nabídky by bylo možné odmítnout, a tak Alupus s mnoha úklonami přijal trio Terminátorů do své válečné kompanie. Tažení Space Hulku Tumorius po sektoru Agrippina se zpočátku vyvíjelo slibně a na 12 světů pocítilo nelítostný dotek jeho posádky, přičemž 13. neměl být v ničem odlišný. Marius byl prostým agrisvětem, s minimální přítomností jednotek PDF, o nějaké významnější síle pak nemluvě. Nebylo tedy divu, že obránci byli přemoženi pouhých několik hodin po přistání kacířů. Alupus sledoval obzor ozářený plameny hořících osad, zatímco kolem něj zpět k výsadkovým plavidlům proudil dav narglových kultistů, nesoucích sebou kořist a vedoucí zajaté obyvatele Máriu. Bohatá sklízeň duší i hmotných statků. Po všech stránkách úspěšný nájezd. Alupa jen mrzelo, že boj skončil tak rychle. Tolik toužil ukázat místním, jaké dary jim Nargl nabízí. Inu, co se dá dělat? Alespoň zajaci mohou být poctěni jeho požehnáním. Dobrý nájezd, můj pane. Vytrhl Alupa z úvah hlas Playcastera Bloodboba. Černokněžník byl doprovázen davem pokřivených, stěží živých bytostí, které dříve byly obyvateli Máriu. Vidím, že jsi udělal pár nových přátel, zaříkávači. Ale upozorňuji tě, že nedovolím, aby se mi válečníci tlačili v transportu s hordou zatracených pokzvolků. Bloodbob se zlehka uklonil. Nic takového by mě ani nenapadlo, mocný pane. Nechtěl jsem si je odtud odvést, jen jsem si říkal, že by nám mohli být více než nápomocní při následování našeho dalšího cíle. Alupus si odfrkl. O jakém cíli to mluvíš? Najezd je u konce. Vracíme se na Space Hulk. O, ano, to bychom stejně jako ostatní jistě mohli. Ale na rozdíl od nich, já s jistotou vím, že tento svět toho může nabídnout ještě mnohem víc. Co tím myslíš? Mluv zpříma, čaroději! Bloodbob si teatrálně odkašlal, leč v případě Nargleho věrného, tento jinak nevinný doplněk konverzace zazněl jako pád ve vodě dlouho rozkládané mrtvoly. Asi 60 mil na západ odtud se nachází místo, které je nasáklé mocí říše bohů. Nevím, proč tomu tak je. Je možné, že se tam nachází mocný artefakt. Je také možné, že je tam uvězněn některý z jejich služebníků. Jistě by ti byl zavázán za své osvobození. Také je možné, že se na tom místě nachází dřímající portál do samotného Immateria. Pokud by tomu tak skutečně bylo,
Mohli bychom při troše práce a snahy přinést zahradu Velkého Otce na tento fádní svět. Jen pomysli, zatímco jiní ambiciózní šampioni světy drancují, ty je získáváš a přidáváš do Nurglovy náruče. A Lupus se zamyslel. Vytvořit z Máriu plnohodnotný démonický svět byla vyhlídka skutečně lákavá. Odměna by jej jistě neminula. Po chvíli přemýšlení dospěl k rozhodnutí. Dobrá čeloděj, veď nás! Jednotka Pox následně vyrazila s Alupem v čele v patách davu Poxvolkrů, které temný mák vedl západním směrem. Pomalu se setmělo a když vojsko dorazilo na místo, byla již téměř naprostá tma. Tady to je! Zachraplal vzrušeně Blood Bob, když uzřel prastarý kamenný monolit. Jak jsem si myslel, je to dřímající brána. Přiveďte je! Dav Poxvolkrů se rozestoupil a 7x7 nemyslících zombí přivedlo stejný počet spoutaných zajaců. Blood Bob započal zaříkávání, načež jeden po druhém začali zajaci nekontrolovaně zvracet. Barva jejich výměšků se měnila z mnohobarevné na žlutou a následně na sytě černou. Jeden po druhém umírali a když padl poslední, louže jejich zvratků se začala jako živý tvor plazit k úpatí monolitu. Černokněžníkovo zaříkávání postupně dosahovalo crescenda, monolit začal praskat nepopsatelnou energií a z ničeho nic se v jeho středu objevila trhlina. Alupus fascinovaně pozoroval čaroděje při práci a napětím ani nedýchal. Tolik se do probíhajícího rituálu ponořil, že si nevšiml nebezpečí, dokud nebylo příliš pozdě. Nejprve zaregistroval zvuk. Na takovém místě působil naprosto cize a válečníkovi chvíli trvalo, než pochopil, co to je. Vlčí vití. Čaroději, při Nurglovi, okamžitě přestaň! Blood Bob ho však buď neslyšel, nebo nedokázal zareagovat. Puklina v realitě se smrskla a následně mnohonásobně roztáhla. A z jejich hlubin se vyřítila horda drápy a tesáky ozbrojených monster, která se jako přílivová vlna vrhla na dav okolo stojících Poxvolkrů. Během několika desítek vteřin se útočníci davem prosekali až k Alupovi a jednoce Pox. Kolem zarachotila palba, jak její členové rozehráli svou smrt přinášející serenádu. Padlý lord se začal ohánět mocnou energetickou pěstí a dva útočníci skončili u jeho nohou. Při pohledu na jejich rozdrcená těla Alupus spatřil, že jeden z nich je oděn do zbytku něčeho, co vzdáleně připomínalo mnohokrát opravovanou energozbroj, přičemž na jednom kusu spatřil nápadně povědomý symbol. To není možné! Pomyslel si, z jeho úvah jej však vytrhl agresivní zvuk střelby, přicházející směrem od otevřeného portálu. Pohlédl k němu a uzřel dav otrhaných Astartes, nemilosrdně kropících jeho každým okamžikem se tenčící družinu. Ústup! Do pekel, ústup! Co si to udělal, ty tupče? Zařval na čaroděje. Blood Bob dál freneticky zaříkával, jeho slova však nyní zněla naléhavěji než dřív. Útočníci mezi tím oddíl postupně obklíčovali a jejich počty neměly konce. Okamžitě se musíme stáhnout! Alupus natáhl ruku, aby s čarodějem zatřásl. Ten však v tu chvíli dokončil zaklínání a rukou zaťatou v pěst máchl východním směrem. Záblesk bledého světla v zápětí doslova rozpustil jak útočníky, tak Poxvolkry, kteří se nacházeli tímtéž směrem. V ten moment i varpová trhlina zazářila a v okamžiku zmizela. Cesta je volná! Dodal samolivě Blood Bob s jemnou úklonou. Ústup! Ústup! Navzdory rozkazu se však jednalo o obyčejný úprk. Po celou cestu na Alupovu družinu nepřátelé zle dotírali a dokonce i několik Astartes jednotky Pox skončilo roztrháno či rozstříleno na kusy. Navzdory tomu se však postup dařil a za každého padlého kacíře se na onen svět poroučilo i několik útočníků. Narglovi věrné nebylo snadné udolat. Ve tří čtvrtině cesty se Alupus spojil s Galem, velitelem jednotky Cancer. Nepřítel nás pronásleduje. Potřebujeme krytý palbu. Okamžitě připrav crawler a pošli nám na pomoc drony. Toto jsou naše souřadnice. A ať ani nenapadne, odletět bez nás. Gala, to se ví, nic takového nenapadlo. O čemž jej přesvědčilo nejenom následné štěkání rozkazů, ale také ničivá palba z obléhacího stroje, jehož zvrácené projektily zasáhly přibližující se útočníky. Moc blízko, pitomče! Pomyslel si Alupus, ale svůj hněv raději přetavil do vůle zrychlit.
Navzdory tomu byl jejich postup žalostně pomalý. Dary otce Moruje tížily a rychlý pohyb rozhodně nepatřil mezi vlastnosti, kterými se mohli pyšnit. V tu ránu však Alupus uslyšel z oblohy hluboké dunění a když vzhlédl, spatřil roj démonických dron, které se na pronásledovatele snesly. V dálce, kde už rozeznával tvary výsadkových plavidel, viděl, jak se jeho směrem řítí jednotka Cancer, v jejich špatách kráčela trojice Terminátorů. Zastavit a držet pozice! Přikázal Alupus zbytkům jednotky Pox. Rozpoutala se krátká, leč lítá bitva. Alupův oddíl, nyní podpořen posilami a palbou obléhacího stroje, utvořil pevnou formaci a obrátil zbraně proti svým pronásledovatelům. Drony vzrušeně bzučely a chlístaly po nepříteli proudy smrdutého toxického slizu. Alupus zdrtil jednu vlčí bestii za druhou, zatímco záda a boky mu chránili mlčenliví terminátoři, jejichž bojové kosy si v řadách nepřátel vybírali krvavou daň. Jednotka Cancer společně se zbytkem jednotky Pox zahájila ničivou palbu, která nejprve blízké útočníky rozehnala a následně úspěšně zabránila jejich zbraněmi na dálku vybaveným spojencům v palbě tak, že je čistou silou kadence přinutili krýt se za okolní trosky a nerovný terén. Ti se sice v zápětí pokusili o něco podobného, nepozorovaně se přesunuli a pokusili se zahájit palbu na levé křídlo formace, ale v momentě, kdy zaujali výhodnou pozici, byli z ní smeteni dalším zábleskem jedovatě vypadajícího světla, když Bloodbog přiložil ruku k dílu. Po několika desítkách minut a strašných ztrátách na obou stranách se útočníci nakonec stáhli a se zklamaným vytím zmizeli ve tmě. Když se Alupus uvnitř Thunderhawku blížil ke Space Hulku, tiše v něm kypěl hněv. Ztratil nemálo bojovníků, ničeho nedosáhl a proč vlastně? Protože měl ten zatracený čaroděj pocit? A cože to na ně vlastně zaútočilo? Alupovi se honily hlavou představy, jedna méně pravděpodobnější než druhá. Krom toho, jeho nitro zžíraly obavy. Jeho působení na Mariu se jen stěží dalo nazvat úspěchem. Periférně pohlédl na Terminátory stojící poblíž a uvažoval, jestli se pokusí jej za trest provodit ze světa teď nebo až po přistání. K jeho nefalšovanému překvapení nestalo se ani jedno. Bloodbob vešel do své soukromé svatyně. Zde se pohroužil do soustředění, jeho mysl klouzala po vlnách varpu, až nakonec dosáhla svého cíle. Ano. Hlas bledého krále vyplnil jeho svět. Stalo se tak, jak si přikázal, velkolepý. Takže vzteklí psi jsou uvězněni. Ano, velkolepý princi Hněloby. Portál se uzavřel a na planetě nezůstal jediný způsob navázání kontaktu, o možnosti odletu, ani nemluvě. Museli jich tam uvíznout desítky až stovky. Navzdory tomu, že z Mortariona jako vždy cítil ochromující nenávist prakticky ke všemu, nyní v ní Bloodbob postřehl i náznak uspokojení. Dobrá. Svůj úkol si tedy splnil, kejklíři. Nyní před tebou však leží nový a o nic méně nebezpečný. Měl by ses pro Alupa připravit nějakou uspokojivou a uvěřitelnou historku, proč jeho ambice skončily fiaskem. Dodal s lehkým náznakem pobavení a jeho přítomnost zmizela. Bloodbob nepochyboval o tom, že měl pravdu. Všichni chcípněte! Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Naděláme z vás nurglenádu! Kousek smrti pro každého! Zhni, bídáku!